Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Čus, jsem Šuvrejka a dneska je Šuvrejko z dalšího halloweenského simulatoru s Martinem. Ahoj. Dneska tady budeme zase teda sbírat ty candies a už máme teda oba dva instantně totálně na spoření prachy. Teda Martin má teda 75 táců, což trošku nechápu, dobře no. Nebudu nic říkat. Ale už můžeme teda do novýho portálu, což je teď ten oranžovej. Tamhle ten ještě ne, to asi ten červený předpokládám. A jsme tady, takže nice. Doufám, že budeme získávat daleko více peněz zase. A uvidíme i, co budeme dostávat jako samozřejmě za ty pety a takhle, no. Však to normálně úplně znáte, jak to většinou je. Jinak, Martine, nevíš, kolik stojí další ten pet? 15? Nebo? Nevím, asi 15, no, by mohlo stát. Takže vlastně Martin si už je může nakoupit. Já si musím koupit novou zónu a 30 stojí, no tak nic. Aha, takže 30. Fakt jako 30. Jo, takže já si koupím jednoho, no. Co padne? Luck trojka! To si... Proč má Martin takový štěstí, sakra? Easy! Proč má štěstí takovýhle, ty kráso? To je já až... nemám nejmenší tušení. To je neskutečný tohleto jako. No, no my no. Jsme, ale lidi, pokud se vám videjko líbí, tak to určitě like, jak to znáte. Dneska tenhle ten tycoon, simulátor doděláme, takže určitě hoďte like a když tady bude 800 likeů, budeme vědět, že chcete nějaký další zase simulátor. Martin už má přes 30 000, zase skvělý, já tady mezi tím sbírám všechno po jednom, tyjo. Ano. Velmi skvělé. Převelice. Ano. Jako nevím, jestli ty peníze bych nezískal rychleji možná v tamtom tý zóně, kámo. Když já už 30 už mám, tak já to jdu taky koupit, no. Já už jsem úplně tak nějak jakože i srovnaný s tím, smířený, že teďko ten lak nedostanu. Prostě, že budu mít nějaký rán. Nestrácej naději. Feeling lucky, kámo. Nice. Takže dobrý. Tak to padlo. Dobrý. Je to cajku. Já si dokoupím další dva pety. Okej. Okay. A nebo že bych si našetřil na tři, no. Počkej, ty můžeš procházet tady tím. Oh. No, trošku jsi... jsem si tady našetřil. To tady ani právě nevím, že tady můžeš takhle procházet, tak aspoň... To Martin... jsem tady taky zjistil. Martin mi aspoň ukázal tajnou tady... zónu, jinak tohle to je docela creepy, jak tady ten skeleton je za ty ruce pověšený. No, no. Ale aspoň hezká výzdoba. No. Výzdoba, no. Výzdoba. Dobrý, no, hele. Martin má teda jako pěkně naše tříno, takže si myslím, že ten bude mít instantně prostě všechno teďko koupený. Ne, to je, já nebudu mít takovej dobrý luck. Let's run, OK. Jo. Co máš to se musí dál? Pokazit ten lak. Less hungry, OK. To je zmetek. Co ještě? Feeling lucky, takže jumpscare dvojka mi chybí. Dobrý, jak je to v cajku. Já si jo, našetřím... však jo, já říkám, že to prostě nemůžu mít takový insane luck. Já si našetřím aspoň těch 60, abych to teda takhle měl. A půjdu to teda taky zkusit, teda moje to štěstíčko. Tak, mám 60, tak já tam zkusím skočit. Schválně, jestli já budu mít luck, nebo ne. Spíš typu, že ne. Uvidíme. Tak, uvidíš, no. Za 30. Pojď. Tohle jsem ještě neměl. Let's run, dobře, tak to bych třeba nečekal, že bude run. A co bude teď? Jumpscare, kámo, 2. Takže, Martine, chceš vidět jumpscare? Ukáž. Ten bych ti mohl ukázat, že? Ten by se ti mohl líbit. Počkej mě.
To je vlkodlak. Takže doufám, že se ti líbil vlkodláček. Velmi, velmi strašidelný vlkodláček. Je to úplně to samé jako to první, akorát s jiným obrázkem. Jo, je no. Je to až spíš trapný, no. Než že by to bylo scary, co si budem. A tak aspoň jako nějaká ta snaha byla. Takže posledních 30 tisíc a... Jo. Půjdem, když tak do další zóny potom. Martin, to je náš exponenciální růst, je víc děsivější než to. To teda. Jinak zkus si koupit ty vajíčka, jestli teda dostaneš už to v finále. Já doufám, a jinak diváci, zůstaňte doma, děkujem. Dobře, ano. To je podstatné říct, já si koupím taky poslední vajíčko. No longer starving, kam mám vše. Nice, a teď jestli ten lag budu mít i já. Počkej, kolik chci další, 100 000 teďko potřebujem, no, tak šup. Máš to? Hele! Nice. Tak, děkuji, takže nice. Já mám všechno. Paráda. Takže nám teďko stačí všem nazbírat 100 táců a máme instantně celou hru zónu hotovou a půjdeme teda do poslední zóny, tam už se teda uvidí, kdo to tady teda jakože zvítězí. Uvidíme. Když teda jakože Martin má teda jako hrozně moc peněz jako, takže... Teď to máme jen chviličky, no. Ale co myslíš, vydává víc tam ta zóna nebo tady ta? Záleží, jestli tam jsou naspawnovaný ty candy, protože občas se nemusí spawnout. No, ale já se tam možná mrknu. Kvůli tomu, že prostě, že bych to aspoň šel pozbírat tady takhle. Jo, tady, ale kámo, tady to docela dost, no, tak já to zkusím pobrat. Zkus to pobrat, jestli se dostaneš na můj úroveň. No, spíš bych typoval, že spíš asi se jako nedostanu tak rychle. Ale aspoň prostě seberu ty candy, co tady jsou. Aha, já myslel, že to je candy, on je to víc. No, já to tam naházel. Nebo tak spíš obilí. Aspoň tak si dobrý. Martina trošičku jebejtnul. Takže stovka tam je, já jdu koupit novou zónu. OK. A červený portál vzadu, OK. Přesně. Byl jsi i nahoře? V čem myslíš? V tom baráku tady, jak je. Jo, byl. Takže jsem objevil, že můžeš jít i nahoře, to jsem nevěděl. A hele, tady je finálová zóna za jeden míč. OK. Jak jakože ještě za jeden míč, jakože ještě můžeš jít dále, jo? Finálová zóna, prostě první herce. Jo, takhle. Za takže... míč, takže ono to teď asi pojedeme hlavně na to, abychom udělali všechny pety. Pojedeme asi na ty pety, já už taky teda můžu na červený, takže já už jdu instantně za tebou. A můžeš teď to? Akorát tu musíme šetřit. Jo, počkej, tady to vidím. Finálová zóna za 1 milion. Jasně, že tam získáš korunu, no. Za 1 milion. Ono jako, když budeš mít luck, tak ten milion dosáhneme rychle, no, co si budem. Právě, teď je to hlavně o tom, komu první upadne luck. Přesně. Komu první upadne luck a tomu druhému to nepadne, tak je to jasný. Nejasný. Kolik vůbec další ten pet, jsi 100 táců? 100 táců, no. Ty kráso. To je úplně na prd. Ano. Takových prachů zase, to je strašný. A jako kdybyste aspoň něco spavnovalo, ale tady teda, oh. No jsem chtěl říct, že tam jako není vůbec nic, jo. Takže a... stovka a já jdu kouknout, zda mi to padne. OK. A teď. Let's run! Ne, asi. Co to je? Look! Ne, to si děláš. Ale no tak. No ale stále musím udělat ty ostatní pety, takže... A pak 10krát, let's run! Tak jde, Martine, pojďme běžet! Ne asi, jdeme se proběhnout. Jdeme prostě se tam proběhnout, no. No. Jo. Takže hele,
pet za 100 tisíc. Pojď. Feeling lucky, kámo. To si děláš sranu, nice. Že oba dva. Instantně, vždycky jsme na ten začátek dostali, kámo, ten luck. Nevím, já taky nechápu, jako je, jak to... Píš není nějak jako pořešený. Aby právě takový to, aby ten člověk neměl to takový to trauma, jak získat dalších 100 tisíc, víš, jako. Taky pravda, aby to netrvaly ty videa, aby ty videa netrvala tak dlouho, sakra! Ano, to je to slovo. Nespal jsem 19 hodin. Ano, Martin jde trošičku přes čas. Asi tak. Je mi hodně. O, počkej, já už mám 140 tisíc, kámo. Stopane. Já si našetřím 300 a půjdu otevírat. Jo, já si mám 300 a jdu otevírat. Já mám 170, tak já jdu taky právě si seďko sebrat. Tak, dobře, time to fly, dobře, to by mě nenapadlo a pak potřebuji už jenom jeden speed. Tak pojď. Co je tohle? Let's run. Máš? Let's run, ano. A? Ještě jednou let's run, prosím. Time to fly. Do hajzlu! Takže, já mám všechny. No, takže... Uii. Je vidět, kdo to vyhraje, no. Je to vidět prostě, Martin má více peněz, takže... Jo, je to instantně vidět. OK, let's run. Taky. Takže myslím si, že asi je tak jakože nějak jako i zbytečný, kdybych teď jako najednou začal sbírat ty prachy, že? A nebo to Martinovi budu krát před ksichtem. Oh, don't. On jako kdyby tady aspoň nějaký ty věci byly, tak já bych tě klidně ukradl a on tady vůbec nic není teda jako. No není no. Což je trošičku jako... Halo, proč se tu nic nespavnuje? Ale jako fakt nespavnuje, tady vůbec nic není, kámo. To je až trošku jako divný, mě přijde. No ale dobrý, víme to prostě, že Martin to vyhrál, to je vidět, že už na to už má nevím 400 tisíc, já mám 100-200, jde problém, jo. Je to vidět, že Martin to prostě vyhrál, takže... Já mu to asi ani nebudu brát. O, OK. Thank you. Jako, furt ti to beru, jo, ale já to vidím asi spíš na to, že ti třeba těch 250 potom hodím, protože jako co já s tím budu dělat. Jak jo. Dobrý, ne, já to furt beru, jo, já to furt beru, takže Martinovi to přestávám brát. A chvilku počkáme, než to teda Martin dohraje. Tak Martine, milion se ti blíží, pojď. Máš tady kolem mě ještě nějaký candysky a pojď. Ej, milion plus. Dobře. To je zmetek. Jak má tu korunu. Za to si něco zasloužíš, tak... viď? Kurňa, to je zmetek! To si děláš srandu, ne? To si děláš srandu. Ne, já k němu nejdu, on to tam bude chtít hodit. Lidi, tady to dneska ukončíme. Uvidíme se někdy příště v nějakém dalším simulátoru. A zatím se mějte. Zatím. Čus. Ahoj.